Každý správný sběratel usiluje o to, aby jeho sbírka byla pokud možno kompletní. Je to úkol nesnadný a v mnoha případech také nemožný, zejména když si za předmět svého zájmu vybere věc, která už se nevyskytuje nebo se ožení. O to větší radost a potěšení mu potom způsobí, když se objeví kus, který už nepředpokládal. A to je právě případ tohoto monitoru TMC403, který byl přesně před 60 lety vyroben v Tesla Radiospoj. Když mi ho jeden spřízněný kolega věnoval, moje radost byla obrovská. Řetězec zařízení NTK, což znamená nová televizní koncepce, byl rázem zase o něco kompletnější. Mezi vstupními přípojnými body na zadním panelu vidíme také velkou kulatou buksn. S jejím využitím je možno monitor krmit po jednom kabelu, jak síťovým napájením, obrazovým signálem, tak i signalizací střihu. Musí se ale přepnout jeden malý přepínač. Monitor TMC403 je často k zahlédnutí ve filmové a televizní tvorbě 60. let minulého století. Jako příklad uvedu známou semaforskou sketch s názvem Monitor, kde právě tento kousek stvárnil jednu z hlavních rolí po boku Suchého a Šlitra. Přestože se této techniky vyrobilo poměrně značné množství, z dokumentace se dochovalo pouhé torzo. K monitoru jsem tedy sešit našel, ale třeba ke kontrolní kamerové jednotce, asi nejsložitější části celého řetězu, není vůbec nic. Tento neblahý stav má ale i svoji druhou stránku. Díky tomu, že už se nikdy nedozvíme, jaké myšlenky rotovaly v hlavách konstruktérů, tak je celá tato generace techniky, tato nová televizní koncepce, ovinuta jakousi romantickou tajemnou mlhou. Ku příkladu schéma levého šasí je nenávratně ztraceno. Tak se aspoň teďka podíváme, co se na něm skrývá. Zkušené oko televizního opraváře okamžitě poznává řádkový oscilátor a pod krytem potom koncový stupeň řádkového rozkladu a zvlášť zkonstruovaný, zvlášť vyvedený zdroj vysokého napětí pro obrazovku. Tahle vybledlá plachta je schéma pravého šasí monitoru. Vidíme krásný snímkový oscilátor s ECC82 a blocking transformátorem. Pravé šasí dále obsahuje oddělovač synchronizace, klíčovaný zavaděč stejnosměrné složky do videosignálu a samotný obrazový zesilovač. Uvést monitor zpátky do života znamenalo vyměnit řadu blokovacích elitů. Ty nízkovoltové jsem vyměňoval preventivně. Ty na anodové napětí se o svoji výměnu většinou přihlásili sami výbuchem. Bylo potřeba vyměnit také několik svitkových kondenzátorů, které měly tu nežádoucí vlastnost, které se říká SWOT. Jakmile jsem monitor dostrkal do jakž takž zapnutelného stavu, sestavil jsem celý kamerový řetězec i s tím novým přírůstkem a teď se ho pokusím rozkechtat. Když všechno půjde dobře, tak za několik málo minut na monitoru uvidíme obrázek, který se na něm zjevoval před 60 lety. Jednotkový zdroj se probouzí, rozsvěcí se doutnavka -150 V, je přítomno anodové napětí 250, následně se nažhavuje osciloskopická obrazovečka 7QR20, na jednotkovém kontrolním monitoru se rozsvěcí parádní raster, stejný raster se rozsvěcí i na hledáku, je tady trochu šmrncání, ale to je úměrné věku. Teďka ohlídáme, jestli nesvítí rozklady. Kontrolka nesvítí, to může znamenat dvě věci, buď že je prasklá žárovka, anebo že rozkladové generátory pracují v pořádku. Neodolám a zatočím si karuselem. Motorárna funguje tak, jak má. Už se asi nikdy nedozvíme, kolikrát se tohle přetočení objektivu podařilo protlačit při přímém přenosu do vysílání. Jelikož nejsou známy žádné důvody, proč neskusit udělat obrázek, vyjíždím opatrně proud paprsku Super Orticonu a po chvilce se objevuje stopa obrazu. Říkám si, kdy jsem asi naposled kameru zapínal, už to bude určitě nějaký ten rok, naposledy to bylo zřejmě, když jsem se pokoušel rozchodit náhradní vozík pro Orticon. To mi připomíná, že dnes, kromě vyzkoušení nového monitoru,
je potřeba vyzkoušet ještě jeden super ortikon. Jednomu z fandů staré televizní techniky se totiž podařilo na eBay ulovit údajně nikdy nepoužitý super ortikon značky RCA. Ale nepředbíhejme. Nejprve zkusím zapnout nově připojený monitor. Vypínač monitoru je sdružený s ovládáním JASu, což je věc, která by byla vždycky trochu protivná, protože člověk, když to zapne, tak neví, jak má nastavit JAS, pochopitelně, takže je potřeba to nechat stažené a až se monitor nažhaví, tak pak zkusit přidávat JAS, ale to je jedno. Důležité je, že během mého monologu monitor naběhl. Zatím to vypadá na mírně zmenšený horizontální rozměr obrazu, ale věřím tomu, že je potřeba dát nějakou tu minutu, aby se PL81 pořádně nažhavily. Koukám, že jsem úplně zapomněl zapnout jezevčíka, jak se tomuto kontrolnímu osciloskopu s oblibou říkával. Osciloskop TXO401 byl v přenosovém voze autobuse RTO pouze jeden. K dispozici ho měl na svém pracovišti Messer, měřící technik. Stačilo 2 minuty počkat a horizontální rozměr obrazu se na monitoru skutečně upravil. Vždycky mě víc zajímalo, jak věci vypadají spíše uvnitř než venku, takže zůstanu věren této své dobré zásadě a zkusím udělat pár záběrů levého a pravého šasí ze strany součástek. Na tomto šásku jsou 3 samostatné plošňáky, první je snímkový rozklad, druhý je oddělovač synchronizace a třetí je potom obrazový zesilovač s možností klíčovaného obnovení stejnosměrné složky. Samo sebou se podíváme i na druhou stranu, tam překrásně svítí doutnavka 12A31, která se stará o stabilizaci anodového napětí, ale především je tady šásko vysokého napětí a horizontálního rozkladu. Při manipulaci na téhle straně už si dávám přeci jen trochu větší pozor na prsty, protože chytit zrovna tady pecku už by nemuselo být vůbec příjemné. Typickým poznávacím znamením profesionálního televizního monitoru bývá skutečnost, že zdroj vysokého napětí je řešen zcela odděleně od koncového stupně řádkového rozkladu. To by bylo k monitoru prozatím asi všecko a nyní bude následovat druhá část, a sice vyzkoušení nové snímací elektronky. Jak už bylo řečeno, jedná se o Ortikon RCA model 5820A. Jestli se dobře vzpomínám, už jsem podobné Ortikony před časem zkoušel. Všechny pocházely vesměs z eBaye a byly prodávány bez záruky. Tohle by měl být ale jiný případ. Na výsledek zkoušky jsem celkem zvědav, protože kousky, které jsem doposavade prověřoval, nebyly nic moc. Plastový kryt vypadá v skutku velmi zachovale, i když nad neporušeností horní plomby by se dalo diskutovat. Pro všechny případy raději uvolním dolní část tubusu a vytáhnu elektronku spodem. Super Ortikon je bez pochyby jedna z nejsložitějších elektronek jak po konstrukční, tak po funkční fyzikální stránce, která byla kdy navrhnuta. Pan Zvorykin byl prostě velký frajer. Nevím jak na ostatní, ale na mě pohled do oka Zvorykinova Ortikonu
působí až trochu strašidelně. Je fajn, že se zachovaly všechny přiložené papíry, jako třeba licenční ujednání nebo záruční list. I když v případě, že flaška nepojede, jak to bude s tou zárukou? Musíme být optimisti a pustit se do práce. Konec konců za pár minut bude všechno jasné. Výměna snímacích elektronek na těchto kamerách to byl denní chleba, denní procedura, protože všechny zkoušky se absolvovaly s odjetýma elektronkama. Teprve na večerní přímý přenos, na ostré živé vysílání, se dávaly dobré, většinou anglické flašky. Vzhledem k tomu, že životnost superortikonů nebyla zase tak malá, řádově stovky hodin, tak tyhle výměny se vyplatily, protože pořizovací cena nové elektronky byla značná. Vozík se snímací elektronkou už si našel své místo v kameře, zapínám hlavní napájecí zdroj a čekám, až se řetěz nažhaví. Upravuji stejnosměrnou složku, aby byla kousek nad zatemňovací úrovní a vyjíždím pro paprsku. Objevuje se stopa signálu. Orticon dělá obrázek, teďka test na bílou skvrnu prostřed, která je typická pro Orticony RCA v případě, že mají svůj život tak říkajíc za sebou. Zpočátku je tato nežádoucí bílá skvrna poměrně silně patrná, ale s tím, jak se elektronka zahřívá a postupně nastavují vhodné pracovní parametry, daří se bílou skvrnu téměř potlačit. Beru za alimentace, i když to je označení krajně nepřesné, správně by se mělo říkat, měním velikost proudů vyrovnávacích cívek, jejichž magnetické pole ovlivňuje kolmost dopadu elektronového paprsku na signální elektrodu Orticonu. Prostě alimentace. Další nežádoucí vlastnost Orticonu RCA je takzvané vypalování. Když se dlouho snímá zaostřený statický obraz, statická scéna a následně se třeba švenkne, tak Orticonu trvá pár vteřin, než tu scénu zapomene. Zajímavé je, že anglické Orticony tyto dva neduhy neznají. Rád bych věděl, v čem je ten rozdíl. Jednoznačně však mohu prohlásit, že tenhle kousek 5820 je zatím z nejlepších RCA Orticonů, které se mi dostaly do rukou a které jsem zkoušel v této kameře. Na závěr musím velmi poděkovat dvěma nejmenovaným fandům staré televizní techniky za to, že našemu dobře zavedenému podniku věnovali právě monitor a Orticon, které jsem měl tu čest dneska vyzkoušet. Děkuji a těším se příště na viděnou.